Krásný večer všem. Zdravím vás, přátelé. Pomalinku se tady připojujete a vidím, že se připojují přátelé opět z celého světa. Zdravím do Madridu Vojtu a zdravím vás všechny ostatní napříč Českem, Slovenskem, zdravím Marky do Norska a odevšad, odkud se hlásíte. Přátelé, jsme tady zpátky. Ne, že bych měl radost z toho proč, ale mám radost, že vás tady opět vidím. Dneska si budeme vykládat opět o tom, jak v životě fungovat v rovnováze sami se sebou. Budeme se bavit právě, jak zvládnout jakékoliv období. Vidím i ve Holandsku, takže opět jsme tady spolu všichni, celá naše rodina ve světle. Jak se máte, přátelé? Pište mi, odkud se hlásíte, jak se máte a co je u vás nového. Už se mi nějakou formou samozřejmě po vás stýskalo. Na druhou stranu to, že vysílám teďka opět denně, je dáno tím, že tady máme opět výjimečný stav. A jak jsem vám to sliboval kdysi, v době první výjimečnosti našich výjimečných stavů, jsem tady zas, protože si myslím, že to, co tady společně vytváříme, jak si tady tvoříme ruku v ruce náš kruh světla, z kterého se nenecháme nikým a ničím vyhodit, to je to nejdůležitější. Takže jsme tady zase pro sebe. Zdravím vás všechny, jak se postupně hlásíte. A dneska jsem si vybral takové zajímavé téma. Přemýšlel jsem, jak začít. Jak začít teď celý ten dlouhý blok. Ahoj, i do Holandska, trval jsem to správně. Tenhle dlouhý blok, který nás čeká. Já vlastně nevím, jak tenhle blok bude dlouhý, protože u nás máme údajně výjimečný stav na 30 dnů, ale přátelé na Slovensku, odkud jsem teďka nedávno přijel, to mají dokonce na 45 dnů. Takže vlastně nevím, co nás čeká. A to je na tom asi to nejhezčí. Měli jsme setkání absolventů, to jsme stihli. A Martin, náš kamarád a manažer několika kapel, které možná znáte třeba z kempu a podobně, nám říkal právě zajímavou věc, že vlastně předtím plánoval rok, dva dopředu. Ahoj Jiříku, zdravím do Hradce. Ale teď plánuje prakticky ze dne na den. A je zdravím do Ameriky Zuzičku. A to je to zajímavé vlastně, jak se to ještě víc ukotvuje v tom tady a teď, že opravdu netušíme, co bude zítra. Netušíme, kam nás to zavede a kam vlastně to s námi půjde, ale víme jedno, jsme tady spolu. Jsme tady spolu a pokud si společně udržíme rovnováhu těla, duše, mysli, tak nám to všechno půjde. Čím jsem chtěl dneska začít? Chtěl jsem začít takovým zajímavým tématem. Mám tady klasický Robiška, který ale utekl vedle, takže zdravím Robiška do vedlejší místnosti. A mám tady rodiče, tak jsme koukali na seriál, možná ho znáte, Lucifer. A je to velmi zajímavý seriál v tom duchu právě, jak se můžeme na všechno dívat dvěma úhly pohledu. Co je špatně, co je dobře? Může být Lucifer dobrý? Může a nemusí, že jo? Může být peklo? Je peklo nebo není? A o tomhle tématu bych chtěl dneska mluvit, protože tam byl velmi zajímavý díl, na který jsem koukal teda včera a ten mě právě vedl k zamyšlení, protože to peklo opravdu si tvoříme především tady. A tady a sami. Je tam scéna, kdy Lucifer, aby zachránil hlavní hrdinku, kamarádku, policajtku, jde sám do pekla, z kterého předtím odešel. A v tom pekle najednou sám sebe ukotví svýma výčitkama svědomí, svýma špatnýma vzpomínkama, opravdu jakoby svým špatným nastavením sebe. A vlastně jeho výčitky svědomí ho ukotví v tom pekle. A má problém sám z toho pekla vystoupit, byť ví, že dělá něco špatně, tak se zacyklil v tom svém. A to děláme často sami, to děláme i tady, v tomhle období, kdy máme tendenci do toho spadnout. Takže proto bych chtěl dneska mluvit o pekle, protože peklo si opravdu děláme my. A z toho důvodu je dobré asi se nad tímhle zamyslet, jak moc si to chceme dělat a nechceme. Přátelé, pište mi asi, odkud jste. Pokud máte nějaké otázky, tak samozřejmě pište, budu odpovídat postupně. Ale vrátil by se tomu tématu pekla, protože když jsem se s vámi naposledy loučil, tak jsem si myslel, že přichází rozvolnění a přichází vláda rozumu, že jsme v naší zemi krále Miroslava, ale teďka vás vítám zpátky vlastně v půlnočním království.
Netušil jsem v životě, že se dožiju v reále, kromě té nějaké pohádky, že nám zakážou zpívat, že někdo medicínsky vzdělaný může říct takovou blbost prostě, dokonce, že by se měli, teďka jsem se doslechl od nejmenovaného, dávat před trombóny a před píšťaly, by se měli dávat roušky, což už mi zní úplně jako ad absurdum, to není ani půlnoční království. Ale víte, jak to dopadlo. Tyhle pohádky, ať už o králi Kazisvětovi nebo o půlnočním království, vždycky vzpomínám, jak končí tím a hnali je až na hranice vším, co po ruce měli a ani se nezastavovali, ani se neotáčeli. Takže já z toho nemám strach. Já si myslím, že vždycky vláda rozumu nakonec vítězí, ale zakázat si zpívat, zakázat si scházet se v rodinách, opravdu ad absurdum, my si opravdu rádi vytváříme pekla a ještě když nám to takhle nějaký nevolený zástupce předhazuje, tak musím se tomu spíš usmívat. Je to opravdu doba absurdity. A když absurdita, tak pojďme proto absurdně se dneska bavit o tom pekle, protože to je ono. A když jsme v tom právě, proto vlastně o tom chci dneska mluvit, bavit se v tom duchu, že vlastně my se nenecháme vtáhnout do ničeho, my se nenecháme tady tímhle vlastně rozbít, protože my, když jsme v rovnováze, ničeho se nemusíme bát, z ničeho nemusíme mít strach, ale procházíme tím. Dneska jsem četl od kamaráda Vildisivka povídání vlastně jeho tatínka, který má několik hotelů po Praze, je to šéf českých vlastně toho svazu hotelierů a opravdu píše, jak vlastně do poslední chvíle se snažil držet hotely, snažil se, protože pro něho ti jeho zaměstnanci jsou druhá rodina. Moc hezký příspěvek. A teďka vlastně musel udělat krok, že dokonce musel propustit své vlastní děti, protože už je to neunositelné. A tak, jak jsme se bavili při posledních vysíláních, pojďme zachraňovat kulturu, pojďme zachraňovat hudbu, tak teďka už je to spíš o tom, pojďme se zachránit vůbec všechny naše přátelé, protože opravdu tady kdokoliv se snaží podnikat, tak ty klacky jsou mu házeny skutečným způsobem pod nohy. Ano, Veličanstvo kat, Alenka tady píše přesně tak, to je velmi zajímavá písnička, která v tomhle duchu sedí. Takže vzkaz pro Vildu a pro všechny, kteří takhle možná chvilkami už ztrácíte naději, je vzkaz Winstona Churchilla, který říká důležitou věc. Když procházíš peklem, nezastavuj. Já vím, že to můžeme mít těžké a je jedno, jestli jste zaměstnanci anebo zaměstnavatele, jestli jste ti, kteří prostě se snaží udržet ty firmy, anebo jste právě ti zaměstnanci jejich, ale tak, jak prostě už je ten pan Sivek musel propouštět, byť nechce, tak se tady prostě děje. A opravdu je to zajímavý proces práce s ekonomikou, ale co tady píše Jane, víš, jaký je tragédie nařizovat klientům, že musí mít roušku při masáži. Věřím, že to je šílené, Jane. Tady vzdělávím Jane do Jirska. A není to jenom, že jo, není to jenom při masáži. Chudáci zubaři, kteří mají říkat pacientům, aby si třeba dali náhubek, to je ještě lepší. Je, tady vidím tátu, zdravím tátu, se přihlásil z vedlejší místnosti. Ahoj. A samozřejmě je to opravdu zajímavé. Já to sváně pozoruju, protože teďka jsem trošku zase cestoval, tak pozoruju lidi, když je předjíždím v autě, že někteří ty náhubky mají a někteří ne. Já nechápu, že někdo si dá náhubek ve vlastním autě, když jede sám, abyste se divili, kolik jich je. Takže právě proto procházíme-li peklem, nezastavujme. A hned bych přišel na citát George Bernarda Shawa. Peklo je dlážděno dobrými úmysly a ne špatnými. Všichni lidé to v podstatě myslí dobře. A to je to, co si musíme uvědomit. My to musíme hlavně držet sami v sobě, v rovnováze. Musíme si pojmenovat, že ano, jsou tu věci, které se nám nelíbí, jsou tu věci, které jdou proti nám, ale my si udržíme svoji rovnováhu. Přesně tady Jane píše, lidi se bojí. My tady, co tady svou bavíme a scházíme ty celé měsíce, my víme, že vlastně nemoc nemůže přijít, pokud není ve vaší hlavě. My moc dobře víme, že nemoc je psychosomatická. 100% nemocí je z psychosomatiky. To je ten krásný vtip a všichni ho znáte, už internetem proletěl milionkrát, že jde smrt a potká toho člověka na hranici města a ten se ptá, co tady teď dělat. A smrt mu řekne, jdu si pro 500 lidí. No ale samozřejmě
když smrt vychází, tak ve městě je mrtvých 5000. A ten člověk po ní vyjede po té smrti a ptá se, jak je to možné, když si mi říkala 500. A ta smrt mu říká, 500 bylo právě kvůli mně. Těch 4500 zemřelo strachem. A to je to, co se děje. Přesně jak píše Jane, lidi mají strach. To, že my tady už víme, že to je jenom v hlavě, my se můžeme držet v pohodě. Ale je tady přesně, jsem ve škole v první třídě a nemůžeme zpívat. Těchto nařízení šílených je strašně moc a proto si udržme svůj rozum, zdravý, selský rozum. Je to pořád to samé. Když je hlava v rovnováze a když máte imunitu v rovnováze, nemůžete onemocnit. A to je jedno, jestli tomu budeme říkat chřipečka, nebo covid, nebo rýmečka. Jako vzpomeňte si, když jsme u těch absurdit, kolik tady bylo prasečích chřipek, španělských chřipek, ptačích chřipek a umíralo mnohem víc lidí. Tehdy se nic takového nedělo. A když řádí spalničky, řádí prostě zarděňky, proč nejdeme všichni do front se očkovat? Takže ano, Jane, v Čechách se zakázalo zpívat, žijeme v půlnočním království. Ty žiješ ještě v zemi krále Miroslava, tam u vás na ostrovech, ale bo královny Alžběty, ale my tady máme už půlnoční království. Přesně nikdo, tady píše Alenka, nikdo z naší komunity nechytl covid. Ptám se lidí a nikdo nemá covid. Tady z naší komunity teda se pracuje. Takže je to o tom být si vědom toho, že když se budu do sebe spát vitaminama, ještě sluníčko, budu do sebe spát sluneční paprsky, budu dýchat čerstvý vzduch, když nemůžu venku na veřejnosti, tak z okna na zahradě, na balkóně, tam vám nikdo ve vašem okně roušku ještě nařídit nemůže, zatím, než to teda pana plukovníka asi napadne, tak dneska jsem četl, že prý zavře i zavřené dveře, to je taky vtipná věc k němu, takže když tohle se nenecháme do toho vtáhnout, tak vlastně se udržíme v pohodě. Takže proto tady s váma budu ideálně denně. Samozřejmě nemůžu slíbit denně, protože nevím, jestli nebudou nějaké přejezdy, kde nebudu muset udělat, ale určitě tady budu, co nejvíc to půjde. A pokud to půjde, tak tady s váma budu denně. Aby jsme si zase uvědomovali to, že se nenecháme vtáhnout do něčích strachů. Oni, ať se děsí. Oni, ať si tom půlnočním království nespívají. Ale my tady si společně zpívat budem, protože nám nezakáže nikdo tady v tomhle online prostoru si zaspívat. Tady jsme v zemi krále Miroslava. V zemi, která je naše. Takže tady v tomhle prostoru teď si zpívat budem, přátelé. Aspoň takhle doma u těch kamer si zaspíváme každý den. Vždycky na závěr si můžeme zaspívat. Takže je to o tom uvědomění si, že všechno je v nás. Všechno je v rovnováze těla, duše a mysli a pak to bude v pohodě. Ale vrátím se k tématu peklo. Můj oblíbený spisovatel Mika Waltari řekl ve Šťastné hvězdě. Snad není nebe ani peklo, Bůh ani ďábel jinde než v člověku. Samotném. V člověku, jenž upřímně touží po dobru, ale podivodním úradkem osudu způsobí nakonec zlo. Tak to je přesně ono. Nebe ani peklo, dobro ani zlo, to není někde venku. Je to prostě o tom, že všechno je to v nás. Všechno je to v tom právě, že si necháváme to nebe nebo peklo vnutit. A to nebe je v pořádku, chceme žít v rovnováze. Ale my se necháváme stáhnout strachem, protože jako lidi máme tendenci negativně myslet. Máme primárně tendenci být smutní, naštvaní, teďka ten někdo píše, že je naštvaný. Já se taky divím, jak lidi můžou se takhle udávat. Sleduju občas, jak na mě vyskakuje, protože mám vás v přátelích strašně moc, takže tím, že vás tam mám 5000, tak vidím ty příspěvky 100x, furt dokola a skáče mi to na tom Facebooku. A právě s tím vidím i ty různé příběhy, co píšete. A opravdu se divím, jak se lidi udávají kvůli takové blbosti, jako je rouška. Prostě ukazuje to zase povahu národa, povahu lidstva, povahu člověka. A to je přesně to, co říká Mika Waltari. Není nebe ani peklo, není Bůh ani ďábel jinde, než člověku samotném. A je o nás, o každém z nás, jak se necháme do toho vtáhnout. Jak si necháme prostě naimplementovat ten strach do sebe.
a nikomu neříkám, ať roušku nosí nebo nenosí, prostě je to o každém z vás, každý máte svůj vlastní rozum a teďka nám to oficiálně nakázali, tak ať nám to nakazují, ale buďme rozumní, dělejme to tam, kde je třeba. A je to prostě jenom o nás, o nikom jiném. No a Joseph Campbell řekl, všichni bohové, všechna nebesa, všechna pekla jsou uvnitř nás. Vidíte, jak napříč tou kulturou, napříč těmi různými autory, je to vlastně pořád to samé. Všechno je v nás. Všichni to věděli, všichni ti osvícení autoři věděli, že to není tam někde venku. A právě proto jsem dneska mluvil o tom seriálu Lucifer, že on vlastně si vytvořil svoje vlastní peklo. On, Lucifer, si byl schopen vytvořit své vlastní peklo svými výčitkami svědomí. A přesně v tom duchu je to o tom prostě vrátit se zase k sobě. Vrátit se k tomu, že nevyčítat si, nebýt vystrašený, nebýt ustrašený, vyděšený. Prostě pojďme dál. Když to jede tudy, pojďme jinudy. Prostě všechno je v pořádku. Tady je nějaká otázka. Mě by zajímalo, zda máte malé dítě, by jí bez našeho přičinění vnímalo dualitu. Já si myslím, že ne, že dítě by právě dualitu nevnímalo, že právě ještě žije v jednotě, než my ho právě do té duality vhodíme svými postoji. Jo, tady Lenka píše, že je vděčná, že pracuje ve školce, kam covid nechodí. To je taky hezké. A jak píše Monika, mnoho lidí tady tyhle nařízení inspirovali k domácímu vzdělávání, což je taky krásné. V Holandsku se dodnes roušky nenosily a měli to rozumnou metodou, nechávali to na lidech. Tak, jak píše Iva, to je vlastně ta švédská cesta, vemte, že Švédi neměli jediné omezení, jediné zákazy. Švédi řekli jedinou rozumnou věc, jste lidi a buďte jako lidi ohleduplní. Když jste přece nemocný, nikam nepolezete. A když jste nemocný a musíte někam lézt, tak si vemte roušku. Je to o zdravém lidském rozumu. Takže já právě si říkám, jako když přece jsem nemocný, tak se zalezu, vypotím se, budu doma a až si vyléčím, tak vylezu. Stejně, když víte, jak to funguje, že vám někdo vyšetří, pípne vám SMS, že jste nemocný a dva týdny vám pípne SMS, že jste zdravý. To je co tohle? Tohle zase ta naše absurdita. Takže právě proto je to o tom, pojďme se spíš inspirovat. Pojďme tady využít ty večery k vzájemné inspiraci a k tomu, že společně tady se budeme posouvat k rovnováze. Každý večer zase budu vymýšlet témata, pokud jo, Maky, máš pravdu, Švédi mají rozum. A taky Švédi vlastně mají dneska nejmenší čísla, že jo. Švédi prostě šli touhle cestou rozumu a mají nejmenší čísla. My jsme šli cestou zajímavou, velmi, velmi vtipných interview naší politické scény před kamerami, honění ega, ale vlastně vidíte, kam to dovedlo. Dovedlo nás to dalšímu výjimečnému stavu, zatímco Švédi už jsou vysmátí. Takže o tom bych chtěl, ať jsou naše meditace, kdy se budeme scházet a povídat se takhle. Klidně mi pište témata během dne, pište mi, co by vás zajímalo, pište mi otázky, já na ně rád budu potom vždycky večer odpovídat, takže vyzývám vás tímhle, abyste se interaktivně zapojili, buď mi vždycky pište tady takhle v příjem přenosu otázky, podněty a pokud byste i chtěli nějakou konkrétní meditaci, víte, že já vám umím uší meditaci na míru, tak mi napište, o čem by měla být, rád vás do toho vtáhnu. Tady Monča píše, důvěra v lidi má vždy lepší výsledky, pokud rodič považuje lidi za nesvéprávné, chová se nesvéprávně. Je to tak, no. Skvělé téma, u vás nemůžete zpívat, u nás zase máme úplně mlčet. No, tak to má to ještě lepší, Dominiko. Já jsem ze Slovenska teďka odjel, takže to ani nevím, že už musíte mlčet. No, někdo má bureše, někdo má matelka, že jo? Takže každý máme to svoje. A my máme hlavně plukovníka, to je náš kazi svět, hlava pomazaná, že jo. Takže, vlastně nepomazaná, nezvolená, ale to je jedno. Takže pište mi témata, o kterých byste chtěli mluvit v dalších dnech. A budeme v tomhle duchu si tady vykládat, budeme se vracet do rovnováhy. A ještě jedno téma, nebo ještě jednu myšlenku mám od Tonyho Robbinse, mého oblíbeného spisovatele. Dokud se nebojíš, tak ti nikdo jiný nemůže řídit život. To se zapamatuje.
Peklo znamená bát se všeho možného. Nebe znamená odmítnout strach. Já vám to s dovolením zopakuju. Co to je důležité? To je právě k tomu dnešnímu tématu, kam to chci celé dovést. Dokud se nebojíš, tak ti nikdo jiný nemůže řídit život. To si zapamatuj. Peklo znamená bát se všeho možného. Nebe znamená odmítnout strach. Přátelé, pojďme si být vědomi toho, že nás ten strach hážou. Odmítnout strach neznamená tvářit se, že to neexistuje. Ten nějaký covid tady údajně existuje. Dneska jsem viděl ukázky na Borata 2 a pobavilo mě, jak tam těm hloupým Američanům, jak víte, on objíždí takové ty hodně nízkointeligenční skupiny, jak tam ukazuje, jak se dá covid chytit pánvičkou a běhají, že covid začíná řádit 10 večer, jak se vyrají hospody, tak Borat běhá po bytě, po baráku s nějakým takovým Američanem někde v takovém středu západě a pánvičkou mlátí do zdi a říkají, hele, tady je virus a takhle do něho mlátí. To je třeba cesta. Takže Borat už ví, že virus se dá umlátit. Takže tohle je k tomu tématu. Nenechme si implementovat strach. Ano, někde ten virus tady řádí. V mém baráku ne, já už jsem ho pánvičku umlátil, ale někde asi ještě řádí. Takže OK, ať si řádí, teďka v těch 10 večer, OK, když teda stojím, tak řádí, teďka proto sedím, že i kdyby tu nějaký jeden vir byl, tak on prej na sedící naleze. Takže v tom duchu já si z toho budu dělat prdel. Já jsem budu a prdel z jediného důvodu, abych já zůstal psychicky zdravý. A pokud s tím souzníte, pojďte tady se mnou poslouchat, budeme si z toho dělat prdel a se udržíme v rovnováze. A pokud s tím nesouzníte, tak si najděte televizi Nova, Primu, Jojku, Markýzu, tam vás vyděsí. Ale my tady společně si to uděláme prdel a vrátíme se do rovnováhy. Protože to je základ. To je základ vašeho zdraví, to je základ toho, že zůstaneme v pohodě. A měli jsme úžasný master teďka v Tatrách a já věřím, že si ho zopakuju. Já věřím, že to nebude trvat tak dlouho, takže v prosinci chystám speciální meditační master tady v Praze. To bude ten meditační. 4 dny jsme se napojovali, meditovali a musím říct, že všichni, co jsme tam byli, tak ti lidi se energeticky zvedli úplně někam jinam. Vytvořila se úžasná skupina lidiček teďka v Tatrách. Ještě podpořená těmi Tatrami. A bylo tam úžasné, jak vlastně všichni se vraceli nahoru k sobě energeticky a i když tam přijeli unavení, vyčerpaní nebo právě vystrašení tady tímhle covidismem, tak odjížděli úplně v totální pohodě jako rozzářené bytosti. Takže já tohle samé chystám v Praze na tuším druhý víkend v prosinci, kdy zase my z Češi se sjedeme na tenhle meditační master a potom už chystám na únor v Tatrách opět normální master, ale prodlouženého meditace. Takže kdy v prosinci, tuším, že to je druhý víkend v prosinci, mám pocit, ale je to na webu www.kvantovaterapie.cz. Takže v tomhle duchu pojedeme. A vás, absolventy, tím pádem budu vyzývat, pojďme se potom společně meditovat v prosinci a hlavně v únoru se sjedeme všichni v Tatrách. Tady Zuzanku vidím, právě absolventku Tatranského stavu mysli. Byla to úžasná skupina. Meditovalo se do velmi pozdních hodin, každý večer, takže to bylo skvělé. A samozřejmě podpořené ještě o energii Tater, Salaše nádherné, takže super kurz to byl. No a vy, co ještě neumíte, tak teďka nás musíme zastavit několik kurzů, tak pro vás máme samozřejmě online kurz Kvantová síla mysli, kde se můžete naučit kvantovat v tom základě aspoň z online kurzu. A ano, Marky, meditace na přání budou, kdyby to napíšete do soukromé zprávy, se to potom podívám. Takže z toho pohledu máte možnost to naučit teďka aspoň online a pak se potkáme, jak nás se k sobě pustí už i naživo. No a kolik máme hodin? Ať tady asi dlouho nevykládám. Pomalinku se blíží čas meditace, takže jestli máte ještě nějakou otázku, tak jsem s něma. Nespravno se dá vyčistit.
Dotater pouštím na master samozřejmě absolventy, takže je to absolvování velkého pětidenního kurzu. Na ten meditační master můžete po pětidenním kurzu, na ten hlavní master, ten normální, který bude v únoru, by to chtělo i čistící workshop, ať už máte načištěno, protože tam se jde hodně do hloubky, pracuje se tam hodně s blokama, takže buď projít pořádnýma terapiema, že vám řekneme, že OK, anebo projít čistícím workshopem u Moniky Webster. Je to čistící workshop na našem webu. Takže to je k tomu, abyste potom mohli do těch Tater, anebo právě vy, kteří jste už po pětidenním kurzu, tak můžete do Prahy na ten prosincový master, kde se bude meditovat. Tak, máte ještě nějakou otázku vy na mě? Je zdravý Míšu Duradce. Máte nějaké otázky? Někteří si myslí, že chrání rouškou ostatní a asi je to cesta pro ně. Se cítí užitečně. Dávám přednost jiné formě pomoci. Jane, přesně tak, každý máme svou cestu. A je to asi k tomu, co tady napsala Jane, že když si někdo myslí, že chrání rouškou, tak to, co jsem říkal při minulé meditaci, profesor Pirk, hvězda a podle mě větší odborník než nějaký plukovníček, řekl tu krásnou věc, že pojďme teda všichni preventivně do sádry, protože bude náledí. To si myslím, že je důležité. A všichni muži by měli usínat s prezervativem, protože co kdyby náhodou na ně přišla chuť na sex, aby potom někdo neotěhotnil v okolí. Takže myslím si, že to je úplně stejné. Prostě můžeme brát absurditu do extrému. A proč ne? Prevence cukrovky, pokud máme být solidární s těma rouškama, pojďme preventivně vyřadit veškeré cukry, protože bychom měli přece preventivně soucítit se všema cukrovkářema. Samozřejmě prevence všech kožních nemocí, pojďme všichni nosit dlouhé rukávy, mazejme se co nejvíc mastičkama, protože bychom měli tady samozřejmě být soucítící s těmi, kteří jsou ohroženi. A takhle se můžeme bavit do absurdit neskutečných, to, co můžeme vymyslet tady, vám znáte mě, já mám fantazii neskutečnou, takže absurdit, co řekl profesor Pirk, vymyslíme mnoho. Takže, ale myslím si, že ta sádra je dobrý nápad, stejně jako ten prezervativ na noc. Možná i přes den by nebyl špatný nosit. Nasazený samozřejmě, protože zabalený to nemá smysl, že jo. Naštěstí už se blížíme 10. hodině, tak takhle můžu mluvit v online prostoru. A je to ono. Pojďme být teda absurdní a pojďme si s tou absurditou hrát. A Monče tady dává odkaz, kde se můžete teda hlásit na kurze a já už si pro vás připravím meditaci, že máte žádné další otázky. Tak, dáme si rovnováhu. A k rovnováze by se hodila tato. Tak, přátelé. Zahajuji první z dlouhé řady meditací. Dáme si to jako číslo 1, vidím už to nějaké číslo 80, 90. Jo, i vy máš pravdu, možná i přes hlavu. Tak, pojďte se ponořit do sebe. Opět si sklidni svou mysl. Zaměř se do svého středu, do svého srdce a začni volně dýchat. Nadechuj energii z prostoru a vydechuj ji k nám všem. A já si nás všechny spojím v jednom kvantovém kruhu, v kruhu světla a roztáčím si ještě spirálu mezi námi. Takže ty nadechuješ energii, kterou vydechujeme my k tobě a my nadechujeme energii, kterou naopak vydechuješ ty k nám. A takhle jsme v časoprostoru spojení si všichni se všemi. A takto dýcháme společně v rytmu jedné energie. Nadechuješ energii naši a my vydechujeme k tobě energii svou. Cítíš tu sílu energie, ten příval, který mezi námi cirkuluje. Cítíš tu sílu, která tady je a ta síla nabíjí tebe. A ty zase nabíjíš nás. Víš, že kvantová fyzika dneska ví, že v každém okamžiku nadechujeme molekulu vzduchu, kterou třeba vydechla Cezar, s Kleopatrou vydechli, Karel IV., svatý Václav, Ježíš nebo Buddha. Samozřejmě i všichni ostatní, takže samozřejmě Hitler, Nero, Caligula či Tyrannosaurus Rex. Ale tím pádem já nadechuji molekulu vzduchu, kterou vydechuješ právě teď ty a ty nadechuješ molekulu vzduchu, kterou vydechuju právě teď já. Jsme všichni spojeni se všemi. Jsme všichni skutečně v tom časoprostoru ukotveni tady a teď.
nikdo není daleko, nikdo není blízko. Všichni jsme spolu tady a teď v tomhle časoprostorovém kontinuu. Všichni si vytváříme nyní jednu společnou realitu. Realitu, v které se pohybujeme my. Tohle je realita rovnováhy. A v té realitě rovnováhy ještě víc roztáčíme spirálu energie, která zesiluje náš záměr, která zesiluje naši energii s tím záměrem rovnováha pro nás, pro všechny, kteří chceme, rovnováha, zdraví a vše. Takže nadechuj a vydechuj. Cítíš, jak ta energie k tobě proudí, cítíš, jak tě nabíjí a ty nadechuješ a zase vydechuješ k nám. A nyní si před očima, ať už máš zavřené nebo otevřené, promítni poslední týdny, měsíce, možná rok, dva života. Pozoruj vše negativní. Je důležité si to uvědomit. Uvědomit si, že jsme v prostoru uměle vytvořeného stresu. V prostoru uměle vytvořeného tlaku, absurdního. Tlaku, který má za cíl nás rozhodit, vyvést z rovnováhy. Tlaku, který nám má ublížit. Pozoruj to, protože pokud se tomu budeš bránit, pokud budeš se vyhýbat, připustit si, že tenhle tlak tu je, tak on tady stále bude. Takže pojď si ho prohlédnout. Pojď si pojmenovat, čím vším ten tlak působí na tebe, čím tebe omezuje. Pojmenuj si to a postupně budeme to prosvětlovat a prozařovat svým vnitřním světlem. Vy, co umíte kvantovat, to budeme ještě samozřejmě posouvat kvantovkou či kvantovým čištěním. Vy, co neumíte, tak to jenom prozáříte, prosvětlíte svým dechem. Takže pojď si pojmenovat, co vše tebe konkrétně omezuje, děsí v tomhle prostoru. A když si pojmenuješ, že jsou to například ty slavné roušky, z čeho máš strach? Čím tě to omezuje? Když je to tady ten výjimečný stav, nebo jak ho nazvat, čím tě omezuje? Když je to to, že nemůžeme pracovat, podnikat, čím konkrétně to omezuje tebe, z čeho máš strach. Tohle si pojmenuj a pojďme to nyní ze sebe pustit ven. Já si, jak máme tady tohle kruh světla, tak si uprostřed vytvoříme společně velký zářící světelný oheň. Oheň plápolající tou nejčistší láskou a rovnováhou. Oheň, který transformuje všechny tyhle strachy a obavy na naši vnitřní rovnováhu. Takže pojmenovávej si postupně vše, co tě trápí a vydechuj to rovnou do středu tohoto našeho kruhu, do středu téhle naší spirály a pozoruj, jak se to všechno transformuje na světlo. A vy, co umíte kvantovku, to zesilujete a vy ostatní to jenom prodýchají. Pojmenovávej si ještě jednou všechno, co tě trápí, všechno, kde cítíš nejistotu, všechno, kde cítíš omezení. Veškerý tlak, který tady doléhá, může být tlak médií, tlak rodiny, přátel, známých, sousedů, všech těch práskačů a bonzáků kolem tebe, které možná registruješ, toho stresu mezi lidmi, který tu opět je zpátky. Tak pokud to jakkoliv tebe ovlivňuje, pojmenuj si to a vydechni to do toho našeho společného transformačního ohně. Ať se toho zbavíme. Ať opustíme svoje strachy, obavy a ať se udržíme čisté rovnováze. Důležité je si umět pojmenovat, že cítíme nějaký tlak, že cítíme to, co se kolem nás děje, že to vnímáme jako nerovnováhu. Pojď to pojmenovat a zbav se toho právě teď.
Protože psychosomatika přesně učí, že nemoc vzniká z dlouhodobě negativního nastavení. I ten tlak, stres, napětí, které do tebe je sypáno z toho okolí, tě může nějakou formou samozřejmě ovlivnit. A proto si to pojďme pojmenovat, ať víme, s čím pracovat a čeho se zbavit. Uděláme to teď. A pozorujeme, jak nás opouští tyhle stresy, strachy, negativní nastavení. Pozoruj, jak tvůj stres, strach, všechno, co tě negativně omezuje, jak pouštíš právě teď, vydechujeme to a naopak nadechujeme to čisté světlo. Světlo, které tady proudí mezi námi, světlo, které tu je. Nadechuješ světlo a vydechuješ své strachy, obavy, negativní nastavení. Vydechuješ to právě teď. A cítíš, jak se postupně, pomalu vnitřně uvolňuješ. Jak odchází napětí, stres, strach. Jak odchází ten tlak, který je do nás sypán z celého okolí. A nyní si znovu prohlédni poslední týdny, měsíce či rok, dva svého života. Vnímáš tam ještě nějaké napětí? Vnímáš tam nějakou nerovnováhu? Prohlédni si to teď. A pokud tam kdekoliv ještě cítíš něco jako napětí, pojď to zbavit právě teď. Buď pomoci kvantového očištění, co vy to umíte, nebo přenastavení kvantovkou, a nebo vy to neumíte, tak jenom tím, že to prosvětlíte světlem, které tady cirkuluje mezi námi a vydechnete ty stresy do středu, kde jsme si společně vytvořili magicky plápolající oheň světla. Oheň, který transformuje vše negativní na světlo.
cítíš, jak se postupně uvolňuješ, jak tvé tělo začíná být lehčí, jak cítíš takovou lehkost, která proudí celým tvým prostorem. A teď začne vdechovat společně sílu. Sílu, na kterou se napojíme na Matku Zemi. Sílu, díky které se spojíme s námi, se všemi. Sílu tohle vše zvládnout. Ať už tě tohle období omezuje jakkoliv a čímkoliv. Tak, jak jsme to říkali v úvodních citátech. Když procházíš peklem, nikdy nezastavuj. Sílu proto nezastavit. Nezastavit tomhle období. Nenechat se semlít okolím. Nenechat se unavit tím strachem těch ostatních. Naopak, ať nám to dodává sílu jít stále dál. Ať nám to dodává sílu stále vstávat. Můžete sklonit hlavu. Můžete kleknout únavou, můžete na chvíli se schovat do klubíčka a brečet, ale pak vstanete dál a jdete dál. Nikdo a nic nás nemůže zastavit, pokud se nastavíme sami. A proto vdechuj do sebe sílu jít stále dál. Projít tímto obdobím, kdy se nacházíme například v tomhle západním království bez zpěvu, projít tímto obdobím, kdy nemůžeme někteří pracovat, projít tímto obdobím, kdy tohle všechno musíme společně zvládnout. Nadechuj tu sílu jít dál. Sedíme v jednom kruhu světla, kde spirála energie cirkuluje mezi námi a ty cítíš tu spirálu, která odchází a vrací se a vlastně tebou prochází několikrát napříč celým tvým tělem, celým tvým vědomím. Ty cítíš tuhle sílu a tak vdechuj mnohonásobně zesílenou sílu vstávat a jít dál. A to, co vydechuješ, to dostáváš a vdechuješ. Co dáváš, to dostáváš tím, že si tady vzájemně dáváme tuhle sílu a naději. Tím dodáváme mnohem víc síly sami sobě. A proto nadechuj tuhle sílu jít dál. Nadechuj sílu vstát, když už nemůžeš. Nadechuj sílu jít stále dopředu. Ty jsi ta síla. Ty ji vydechuješ druhým a oni ti ji vrací po spirále zpátky. Všichni, co tady sedíme společně v jednom našem kruhu rodiny světla, v jedné naší spirále světla, nadechujeme a vydechujeme v tomhle rytmu. Rytmu vnitřní síly a rovnováhy. Rovnováhy jít vždy kupředu. Nezastavovat se. Nevzdávat se. Nadechuj do sebe tuhle sílu a cítíš, jak vibruje tvými buňkami. Cítíš, jak máš chuť pokračovat. Jak tohle vše společně zvládneme. Cítíš, jak vnitřní síla v tobě rosteš. Cítíš, jak tvá síla bobtná a chce doslova vystřelit celého prostoru. A teď ji transformujeme ještě na inspiraci. Inspiraci, jak projít tímhle obdobím, jak ho zvládnout a jak třeba transformovat i svůj prostor, svůj život. Když nemůžeš něco dělat, mít inspiraci, dělat teď něco jiného. Dělat věci jinak. Protože tam, kde je stagnace, tam vzniká bažina. Skutečná i energetická. Nestagnuj, nezastavuj se. Nejhorší je, že nás teďka někdo zkouší zastavit. Nenecháme se. Vnitřně nezůstaneme stát. Vnitřně se nezastavíme. Takže vydechuj inspiraci druhým a zároveň mnohonásobně se to vrací výdech naší energie, kdy vracíme inspiraci tobě. Inspiraci jít kupředu, inspiraci nevzdávat se, inspiraci dokázat tohle všechno překlenout, inspiraci, co dělat právě teď. Když nemůžeš dělat svou práci, vymysli něco nového, vymysli něco, co dělat můžeš. Inspiraci, jak se zabavit a nepadnout do těch stresů, kterými žije možná naše okolí, ale my tam nespadneme.
inspiraci, jak jít zase dál a kupředu. A tak nadechuješ naši inspiraci a vydechuješ k nám ve spirále energie, která cirkuluje mezi námi. Cítíš, jak vydechneš vlnu inspirace k druhým a cítíš, jak se ti vrací mnohonásobně, mnohosednásobně zpátky. Já vydechuju sílu inspirace k tobě a ty ji vydechuješ zpátky ke mně. A takhle tady síla inspirace cirkuluje mezi námi. Jsme tady spolu a inspirujeme se vzájemně. Otevři se téhle inspiraci, ať tobě chodí ve snech, v myšlenkách, v okamžicích, kdy prostě máš chvíli čas. Inspirujme se. Bavme se o inspiraci, pojďme sdílet a vymýšlet, kudy jít dál. A nyní budeme nadechovat a vydechovat svou vlastní duchovní sílu, sílu já jsem. Protože teď jsme vtlačeni do principu duality, do principu toho, že já a vir, já a strach, já a ostatní. Ne, všechno je jenom jednota. Vzpomínám vždycky na svého učitele Ramanu Maharishiho, kterého jsem studoval celé dětství a považuji ho, byť jsem se s ním v životě samozřejmě nemohl potkat, za jednoho ze svých největších učitelů. Když se ho zeptali, jak reagovat na nepřítele, tak se ptal, na koho? No, jak mám reagovat? Kdo reaguje? A na co reaguje? Je pouze já jsem. Já jsem já. Vše je pouze jedno já. To je jednota. A dualita je, že já a ty, já a strach, ne. Já jsem. A není žádné ty, není žádné on, není žádné ten mě straší. On není. Já jsem já. To je jednota, jednota, v které, když se ukotvíme, udržíme, tak jenom vidíme vlnící se prostor nějakých různých kazisvětů, bubáků, zakazovačů zpěvu, ale my se na to jenom díváme s úsměvem, kdo a co říká, já jsem já. Nejsem toto tělo, nejsem toto mysl, nejsem tento dech, jsem to vědomí, vědomí, které je v tobě i ve mně, já jsem. A to, když si řekneme každý za sebe, ve své naší rovnováze, tady není já, ty a mnozí další. Tady je já jsem. A pak se nemusíme ničeho bát, ničeho tam zvenku. Protože tady, v tom svém, si udržíme svou vnitřní rovnováhu, udržíme si harmonii a tuhle harmonii a rovnováhu vdechujeme právě teď. Takže nadechuješ a jak se vytváříme tu spirálu energie mezi sebou, vydechuješ i zase k nám. My nadechujeme tvou rovnováhu a já vydechuji tobě tu svou. A tak to děláme všichni společně. Já jsem já.
zvuk vody kolem nás, jako kdyby omýval všechny poslední zbytky těch negací, toho negativního nastavení, stresu, strachu. Cítíš, jak to z tebe smívá, cítíš, jak to odchází pryč. A zůstává pouze čiré vědomí. Já jsem já. Tak si ukotvujeme tuto rovnováhu, harmonii v sobě. Ukotvujeme si ji dnes a budeme si ji takto ukotvovat každý den. Já jsem já. To si řekneš a uvědomuješ si propojení a jednotu nás všech, tu harmonii mezi náma, kterou si můžeme vytvářet právě teď. Nenech se ovlivňovat žádným strachem, nenech se ovlivňovat žádnými stresy, napětím. Hlavní je být stále v rovnováze, v harmonii, sami se sebou. A to si tady vytvoříme. Vracíme se zpátky k sobě. Vracíme se zpátky vědomě, ještě víc do svého těla. Ale s tím, že tuhle rovnováhu si podržíme, budeme si dělat takový trénink. Trénink, který dělávám hlavně na mástrech a na těch vyšších kurzech. Budeme si nést tu energii vždy sebou po celý další den až do další meditace. Takový úkol nenechat se zvyklat nikým a něčím během příštích 24 hodin. Naopak, udržet si tuhle vnitřní rovnováhu v sobě a projít celým dalším dnem. Protože já jsem rovnováha, já jsem vnitřní síla, já jsem zdravý. Nikdo a nic mě nezvede z mé rovnováhy. To jsi ty, rovnovážný stav svého života. Ať si říká okolí, co chce, ty zůstaneš ve své rovnováze, ty zůstaneš ve svém vědomí, zdravé, úžasně zářící tělo, duše i mysl. Protože my si tady na tu dualitu hrajeme. Takže jednota je úžasná, ale pořád tu dualitu tady vnímáme. Pořád tady vidím prostě průběžně připojených 280 duálně rozdavených jednot, kteří jsme tady všichni v té své dualitě, byť jsme jedno, tak ale hrajeme tu dualitu, proto jsme si přijali tuhle hru na tělo, tuhle hru v tomhle hmotném světě. A to je na tomto úžasné, že můžeme prožívat tuhle dualitu, ale s vědomím právě té jednoty, s vědomím toho, že když si to uvědomuji, tak právě se nenechám vtáhnout do něčích cizích her, protože já si tvořím svoje hry, já si tvořím svoje pravidla a svou vlastní realitu. To jsem já, to jsi ty. A tak tady přistáváme zpátky v sobě. Přistáváme zde zpět s vědomím toho, že jsme dneska popracovali na své vlastní rovnováze. Pojmenovali jsme si, co nás trápí, pojmenovali jsme si, kde cítíme, že se necháváme vtáhnout do stresů, strachu, obav. Je dobré s tím vědomě pracovat. Dá se s tím pracovat mnoha způsoby. Může se tam pojmenovávat, vypisovat. Dá se udělat přímo terapie. Učíme se na našich 5denních kurzech TKDM, techniky matematiku Matrixu, anebo na kurzech Beatru, kde se učíme právě, jak se čistit.
můžeš samozřejmě požádat o terapii, děláme i terapie, takže není problém i v tomhle. Ale je úplně to o tom, umět si pojmenovat, kde cítím problém a jít z toho ven, jít z toho dál a pořád si utržovat rovnováhu. A ta rovnováha nás bude provázet, protože my jsme rovnováha. My se nenecháme vtáhnout do něčích cizích her. A ať už se bude dít kolem nás cokoliv, my se budeme hrát spolu. Přátelé, sdílejte tuhle meditaci. Sdílejte ji dál mezi své známé. A nás je tady víc a víc. Zítra budeme opět ve 21.00. Takže dejte vědět i svým blízkým, ať se připojí. Čím víc nás tady bude v tom našem společném kruhu, tím lépe, tím větší sílu vytvoříme. Tady dejte to vědět všude kolem sebe. Když začne zítřejší meditace, dejte ji sdílet, ať společně se zase nás tady potká ještě víc. A hlavně držte si svou rovnováhu. Můžete následovat na tomhle kanálu Technika Kvantovitoku Matrixu na Facebooku, na Instagramu jsme jako Kvantová terapie, na YouTube jsme jako Kvantová terapie, naše stránky jsou www.kvantovaterapie.cz. Já jsem Pavel Vondrášek a jsem vaším průvodcem tady při těchto meditacích. Klidně sledujte i můj osobní Facebook Pavel Vondrášek, bohužel už tam mám takřka 5000 lidí, takže si vás nemůžu přidat, ale dá se sledovat, Facebook mám otevřený. Kvantovat se naučíte na našich živých kurzech Technika kvantového matrixu, ale můžete si pořídit na našem e-portálu www.learnia.cz online kurz Kvantová síla mysli, se naučíte kvantovat z pohodlí svého obyváku. Je tam mnoho dalších kurzů jako hojnost, kde se naučíte udržet právě svou vnitřní hojnost. Jsou tam kvantové meditace a je tam také cvičení s Aletkou Daňkovskou, která tady bude pravidelně se s vámi cvičit a mnoho dalšího. Těším se na vás, přátelé, každý den. Těším se na vás v tomhle prostoru a jsem rád, že se budeme se scházet. Děkuju celé rodině ve světle. Oel Ngati Kameje, namaste. Zřím vás, rodinu ve světle, zřím vás, přátelé moji. Pojďte nasypat ještě srdíčka na rozloučenou, ať ukážeme internetu, že jste tady potkali srdíčka, smajlíky, co chcete. Moc vám děkuju za tenhle společný prostor. Děkuju, že vytváříme tuhle úžasnou rodinu světla a mám moc velkou radost, že z toho se budeme scházet pravidelně dál. Přátelé, užívejte nádherný zbytek večera, nebo krásné ráno, krásný den, podle toho, kdy mě sledujete. Mějte se nádherně a zase brzy na viděnou. Subham, Astu, Sarva Jagatam. Šťastný a jsou všechny bytosti, aspoň ty, které chtějí. Mějte se nádherně a zítra 9 večer na viděnou. Ahoj.